Vážení přítomní, před začátkem utkání prosím, abychom uctili památku pana Jiřího Kučery, člena fotbalového oddílu SK Ďáblice, dlouholetého správce a funkcionáře a samozřejmě i hráče našeho oddílu, který tento týden nás opustil. Prosíme, uctíme jeho památku minutou ticha. Jménem fotbalového výboru, fotbalového oddílu a samozřejmě i jménem paní Kučerové, která je zde přítomná, děkuji. Thank you.
Rozběhni to! Thank you.
Ma
对，有水这个位置。哟！我觉得不行啊，都是为了我们家的钱，我好像，我好像我也不要。Thank you.
David! A David, hned z jedničky, to je on. Oh!
Thank you.
Yeah.
Zobacz, Takže to je to, co jsem chtěl.
Yeah.
Yeah.
lidi se zvolili, říkali, že jako málo se tam jako prostě malé kopu. Skit.
Thank you.
Proč to necentrum?
Go!